Ty kráso, tak šup, kufříku. Kenguru! Cirkusák tady, jo, Co to je? Pojď. Ahoj lidi, tady Tary a Jura a vítejte u tohohle videa. Jura? Kde je Jura? Jura? Halo? Ahoj, tady Jura. Vítejte u tohohle našeho společného videa. Dneska tu máme paddleboard challenge a máme hodně kapek na objektivu. Musím utřít. Ne, dobrý. No, jasně, mokrou rukou. Dneska tu máme paddleboard challenge. O čem to je, brácho? Povídej. Je to o tom, že na tomhle paddleboardu budeme dělat nějaký hovadinky, nějaký kotouly, hvězdy. Prostě budeme zkoušet různý blbosti. Jogu. A kdo to neudělá, tak bude mít nějaký trest. Máme bude trest. To na body, bude to na body. Jo, kdo splní challenge líp, tak má bod. A kdo bude mít na konci míň bodů, tak plní trest. Mám tady 5 balení těstovin a my budeme mít za úkol nahý na tom udělat kotoul a pak beko. To mi říkáš teď poprvý. Jo, já mu to teď řekl poprvý. To já nebudu dělat. Konec tak... videa, čau lidi. Tak... První challenge, kotoul dopředu. Skoro, skoro lidi. Je, co je? Co? To byl první bráchův pokus. A je důležitý, je to důležitá. Hej, můj, to není. Můj zadek je tak těžkej. To je ho nezvednu, kam. Proto to nedal, já jsem mu to postříkal vodou. Postá se to! No. Jseš parkan, že? Jo! Jseš parkan. Jo! Jseš parkan. To není fér, protože my jsme řekli, že je konec, já jsem měl lepší pokusy. Já mám prostě bod, já jsem to ustál. Dobře, ale já to, jestli to potvrdím, tak to je to. Tak máš taky bod. Tak jo. Pojď. Zase předvejte nám ty tvoje záda. To je smrát, toho nesnáším. Technický parametry tohohle paddleboardu, povídej brácho. Délka 3 metry. Tloušťka 15 cáků a nosnost to má neuvěřitelných 115 kg. Mám pro tebe špatnou zprávu, budeš muset zhubnout. Takový věc se neříkaj. Druhá challenge je hvězda a teď nemyslím sebe. No, to je největší pokus. První pokus dobrý, ale dobrý, brácho. Co to bylo za hvězdu? Wow! Kámo, mě to úplně dalo! Oh, tak dělej! Prej to nejde, kámo! Mám bod? Ne, nemáš. Takhle vypadají všechny pranky na YouTube. Takhle nafejkovaný. Pojď!
teda nevím. Bylo dobrý. Jo, bylo no, až moc. Tak vole, ty jsi to takový tvrdý! To je tvrdý! To bylo hustý, jak cip ti říkám. 2-1 dámy páni. 2-2. 2-1. Chcete si užít pořádnou legraci? Jo! A posílit všechny svaly v těle? Poříte si Pedalboard Master Aqua Marvin, který je kvalitní, stabilní a určen pro všechny věkové kategorie, hlavně pro tohle starouka. Zakoupíte na nejlevnějšísport.cz, který je výhradním výrobcem značek Master a Master Sport. A pro naše slovenský fanoušky to máme stránku najlacnějšísport.sk. Slováčíci, zdravíme vás z České republiky z Říčan. Třetí challenge, otočka o 360 stupňů Celsia. Jedna. O, dobře! Ne! Tak je to 2-2 lidi! Pedalboard Master Aqua Marvin má protiskluzový povrch, madlo pro snadné přenášení a vystužené hrany, které zajišťují odolnost a trvanlivost. Jo, fakt to tak je, kámo, čuměk je lehký. Čtvrtá challenge, most z jogy. Zvedni. Kámo, to je divný. Tam vůbec nevíš, co se děje. Zvedni. Pojď, budeš to umět, jak bičem mrská. To není most, to není most. Cože? Je to. No dobře, máš bod. 3-2. Já nechci špagety na zádech. Tady a Jura jsou strašný lemry, co to tady dělali, vidíte to tak easy. Tento fešák má elastická lanka na upevnění zavazadel, potom má jednu velkou odnímatelnou ploutev a k tomu má dvě menší pro lepší stabilitu, které jsou tam uchycený napevno. Pátá challenge, kick up! Up, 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 up. 2-1. Jo! Kámo, když ty to dělá, já jsem si sem zadřel vlasy a ona jak je to guma, tak ti to úplně skřípne vlasy. Proč jdeš mimo? Jsem vyosenej. Skoro. Vždycky já to dám. To nejde. Pojď. Skoro. Yes! Dobrý. Proč mu fandím? Haha, jsi. Okay, ty jsi okay. Myslel, že vyhraješ, co? Že jsi to myslel? Já jsem v to doufal, no, musí být nějaký rozstřel. Tenhle pedalboard je neuvěřitelně skladný, můžete ho vyfouknout a zbalit. Váží pouhých 9,5 kg. A pozor, součástí balení je i pumpička. A rozstřel bude v tom, kdo jako první dá dřep na jedný noze. Přihneme si, kdo začíná první, protože ten, kdo to první dá, tak vyhrává, tak ať je to spravedlivý. Kámen, nůžky, papír, teď. Co je? Oprdicky teď! Teď. No. Spadni, spadni. S nohou před sebou, a ne? Tak to je v háji. Kámo! Lidi, to je taková blbost těžká. Nesmíš to dát, kámo. Nesmíš to dát. Uhuhuhu.
Vítězství, konečně nějaký challenge jsem porazil tohle šmejdíka. Yes! No, ještě, že jsem vymyslel takovej trest, který mně asi nebude dělat problém ho udělat, si myslím. Jo, a kdybychom hráli jinou challenge, nebo kdybychom dělali jinou challenge, tak tam bude nějaký trest sežer slimáka, nebo cokoliv jinýho. Já jsem dělal horší tresty, určitě horší tresty. O ničem nevím, o žádných trestech. A teď střih jenom. Tak jo, nebudem to protahovat a jdeme na trest. Jo. Já si úplně představuji, jak moc se mi to zařízne do těch zad, tyhle ty makarony, koukejte na to. Vidíte ty těstoviny a vidíte, kolik jich je? Tak jo, máme to tady dole, koukněte na to, vidíte, jak je to krásný. A teď to budou tady na zádech. Tak šup. Jak to má obtížení na těch zádech, koukněte na to. To jsou úplně těstoviny, vidíte. Počkej. OK, OK. Jo, to řeže. OK. Jo. Tak teď jsem zvědavý na svoje záda. Je tam něco? Těstovinovej tady. Tak jo, jdem na to. Au. Jo. Tak to muselo bolet. Jo, to bolí, kámo, to bolí, to bolí. Tak lidi, jsme u konce videa. Určitě dávejte lajky, sledujte nás na Instagramu Jura Povorozník, Taras Povorozník. A co je důležité, tak je odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček, náš merch najdete na enjoythemoment.cz a hlavně tyhle ty skvělý pedalboardy Master Aqua Marvin najdete dole v popisku pod videem na stránce nejlevnějšísport.cz a Slováci to najdou samozřejmě na stránce najlacnějšísport.sk. A hlavně jsem vyhrál. No jo, musíš to budu rád vítěz. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a vidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čus. Čusá. To už jsem bolet. Já jsem tohle dělat nechtěl. Jseš do mě? Jo. Ta hlava, kámo. Ono mi to vzalo. No protože jak jsem se tam zapružil. Viděl jsi tu hlavu? Kámo, to je nejhorší fail, co jsem od tebe viděl. Ty se zrapil hlavou na to. Ne, prostě ne. Kámo, to je mělčina, já jsem to narval hlavou. Hehehehe. Ah! Ah!